Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Zeta s novou hrou, která se jmenuje Kingdoms and Castles. Dneska si představíme tuhle hru, o čem to je, jak se to hraje, za kolik to je, kde to najdete a jestli to stojí za to. Kingdoms and Castles vyšlo 20. července na Steamu. Je to snad první hra od tohoto vývojářského studia, které se jmenuje Lion Studios, myslím, že? Ano. A o co se jedná? Je to budovatelská strategie s takovouhle rostomilou, lehce kostičkovou grafikou, takovou jednoduchou, ale pěknou. Hezky se, se, hezky se na to kouká. Za kolik to koupíte? Koupíte to za 10 euro, což je hrozně zajímavá cena. Ale možná najdu pár výhrad. Ne v rámci ceny, ale v rámci vůbec hry samotné, která. V tom stavu, v jakým je, je dobrá, ale obávám se, že by mohla že by mohla brzo přestat bavit. No, pojďme se podívat na to, o čem to je. Já tady mám rozjetou jednu mapu. Vy jednak můžete zakládat nové hry a můžete si klasicky hrát v podstatě sandbox. Kde vám nic nehrozí, kde si jenom stavíte a stavíte a stavíte a stavíte. V podstatě to i slouží jako takový tutoriál, protože vaši poradci, vy jste vlastně králem či královnou, a vaši poradci vám radí, co máte dělat a tak dále a tak dále. Takže je to takový částečný tutoriál, kde se naučíte, jak ta hra funguje, jak stavit a tak dále. I když pokud teda jste hráli podobné hry, jako je třeba ano série, že? třeba 1602, 1503, 1404, a ještě bylo 1706, myslím. Nevím. Uh, tak budete vidět, co máte dělat. Pokud jste to nehráli, tak se to rychle naučíte, protože je Kingdoms and Castles o něco jednodušší než vlastně hry, které jsem teďka zmínil. Je to dost podobný třeba taky Settlers a tak dále. Uh, už bych měl přestat říkat a tak dále. Somrn, easy obtíž dost, hard obtíž dost. Ono to není totiž jenom o je to taky o bojování, nebo spíše o bránění se a bránění se invazím vikingů, takže, uh, takže o to v téhle hře také jde dokonce. Dokonce na vás utočí i draci. My se ale zatím podíváme na tuhle rozehrátou hru, kterou tady mám asi po dvou hodinkách, po dvou a půl hodinkách jak to zhruba tak vypadá. Je to bez boje, protože samozřejmě nebudu si první hru dávat hned takovou, aby mě po deseti minutách přepadli vikingové, vyplenili mi město a pochytali všechny vesničany, znásilnili všechny vesničanky a utekli s lupem. To mě trošku nebaví. <laughs> Takže máme takový hezký budovatelský, uh, budovatelskou mapu, respektive budovatelskou hru. Tak a tohle prosím Kingdoms and Castles. Je to, je to, vypadá to fakt pěkně, mně se to líbí, jo? Mně se to líbí. Někdo bude říkat, eh, to je infantilní a zase kostičky a Minecraft a bla bla. Ne. ne, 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 prosím, prosím, ne. Jo? Je to pěkný, hezky se na to dívám, můžete si dokonce takhle až přiblížit, úplně vidíte tady ty panduláky. Je to jednoduchý, jo? Není to žádný, žádný zbytečný, občas prostě ta jednoduchost má svoje kouzlo. A stejně nebudete na to mě takhle, budete na to koukat takhle a takhle to už vypadá docela dobře hlavně potřebujete mít přehled, že jo můžete podívat až takhle, to je celá naše mapa celý náš ostrov, na kterém na kterém si stavíme rozvíjíme se a podobně, už jsem chtěl říct zase a tak dále ale ubránil jsem se tomu nutkání no a vy Vlevo najdete to nejdůležitější. Vlevo totiž najdete stav svých surovin. Máme zde několik základních surovin, kterými jsou dřevo, kámen, jídlo, peníze, charcoal, což je dřevěný uhlí, železo, nástroje a v podstatě jakoby zbraně nebo zbroje nebo vybavení, ze kterého se pak budou vytvářet zbraně pro vaše vojáky. Tak, a jak jsem říkal, je to strašně podobný, se hrám jako Ano a jako Settlers. Vy máte nějakou populaci, ta populace je zde, máme 242 vesničanů, my jsme takový malý město. OK, dobře, dokonce jsme dostali teďka uh, achievement, že už jsme větší město. <laughs> přesně akorát, to jsem, to, jsem si, to jsem si přesně přál. Já mám pocit, jestli to náhodou není moc potichu ta hra, protože já jsem to stlumil Kvůli videu uvidíme, já to ještě zasílím. Ono to totiž hřvalo a teď už je to zase potichu. Nevadí. Hudbu necháme vyplout, protože známe YouTube. Někteří, některá, některá hudba je prostě chráněna autorskými právy a uh, to riskovat nebudeme. No, a vy samozřejmě musíte zajistit svým vesničanům obydlí, vy svým vesničanům musíte zajistit jídlo, vy svým vesničanům musíte zajistit služby klasika. Střídá se zde roční období, no střídá, je zde zima a nezima, to je všechno. A co mě trošku mrzí, a už se k tomu začínáme dostávat, k mým výtkám k téhle hře, že nevidíme, v podstatě v jakém období se nacházíme. Jo, si třeba to porovnám s nedávno, co jsem hrál, North, Northgard. Tam jsme viděli krásně na takovém ukazateli, kdy nám přichází zima, kdy máme jaro, kdy máme léto, tak dále, tak dále. Takže jsme viděli, že třeba a hle je léto, přijde nám za chvilku zima, měli bychom se začít pořádně připravovat, nebo měli bychom méně utrácet dřevo, protože bude potřeba na to měli bychom méně spotřebovat jídla, nebo měli bychom se zaměřit na produkci jídla, protože ho budeme potřebovat a bude větší spotřeba během zimy. Tady ne, tady prostě si žijete, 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 prd zima a najednou všichni chcípají hlady. <laughs> ten, ten jednoduchý, tahle jednoduchá hra, ten v podstatě sandbox tady nehrozí nějaký zásadní nebezpečí. Už jsem byl, už jsem se dostal do situace, kdy mi docházelo jídlo, lidi začali pomalu. Možná mi někdo umřel nebo hladověli. Mí poradci, který najdete tady ve svém hradu, to je taková základní budova, hrad. A dá, najdete zde poradce. Máte tři poradce. Máte poradce pro zemědělství, tedy jako pro jídlo. A, dobrý den, sire, Pro město a pro armádní záležitosti. Uh, ty armádní záležitosti samozřejmě tady neřešíme, takže tenhle poradce mi nic neříká, nebo tahle poradkyně. Ale tihle dva jsou pěkně aktivní a furt mi říkají, Jo, přišli jsme o zásoby, máme nedostatek jídla, uh, ta budova, kterou chceš postavit, tak my nemáme dělníky, takže si nemůže postavit. A tak dále, a tak dále. Co tady tedy stavíme? A kde to stavíme? Máme tady zde čtyři základní položky. Hrad, město, jídlo a průmysl. Hrad, zde logicky stavíme věci určené pro hrad, takže brány, hradby, věže, střelecké věže, balisty. Zde máme taky v podstatě naši pokladníci státní, kde, na, která nám umožní uložit až tisíc zlatňáků. A navíc, to vám zde už třikrát, nám umožní to, abychom vybírali daně, protože čím spachovnější jsou lidi, tím víc daní na ně můžete naložit. No? takže my máme spokojenost 88, což je docela slušný. Takže si můžeme i zvýšit. Já bych si mohl zvýšit ještě denně, ale já to v podstatě nepotřebuju, takže na no to kašleme. A dále zde máme Chamber of War, což nám umožní, jak zde píšou, přiřadit vojenské generály, to nějaký nebojenský generál, no, to je jedno, balisty, kasárna a tady ty příkopy, teda aspoň předpokládám, že to je příkop. E, pak zde máme Great Hall, což jsem postavil zde, a to je že zde jedí, a teď nevím kdo, jestli jakoby šlechta, nebo jestli, protože tady se to nějak nerozděluje jako šlechta, nebo poddaní, tak nevím, jestli poddaní tam taky chodí jíst, nebo jestli to jako využívá nějaká pomyslná šlechta, protože tam píšou, že tady je hlavní jídlo každý den, nebo je zde hlavní jídlo každý den. Já nevím, jestli za někdo chodí nebo nechodí, Ono to žádný ukazatel nemá, tři lidi tam pracují, to je všechno. A to je další věc, ke které se dostáváme. Chybí mi tady trošku, já vím, že to je strašně jednoduchý ta hra. Jo? Ta, ta, hra, jestli, jestli, má za, měla za cíl jakoby, být jednoduchým stavitelem měst, jednoduchým, jednoduchou budovatelskou strategií, tak to na jedničku splnila tahle hra. Ale potom je ta hra určená pro trošku mladší a neskušenější hráčstvo pro mladší neskušenější hráče, kteří ještě nemají zkušenosti s hrami jako právě Ano, kteří, které už nabízejí trošku pokročilejší a složitější a náročnější hraní. I když ne tolik, ale přece jenom oproti tomuhle to Výrazně, výrazně komplikovanější, protože v podstatě jí, o co vy se tady musíte starat, abyste vyrovnali to, že zde máme naše vesničany, máme jich 249, máme 275 míst, jo? máme volných postelí, 39 vesničanů má prd, co dělat, takže se tady dloubají někde v nose, stojí a koukají a nemají co dělat, takže bychom je mohli zaměstnat. To jak je zaměstnáme? No tak máme tady průmysl, ano? průmysl, Máme zde kamenolom, máme zde lesnictví, nějaký dřevorubce, máme zde nějaký sklady, malý, velký, máme zde v podstatě takovou, tu, takovou chatrč, no to není chatrč, oni tam spalují to, to dřevo, že jo, a dělají dřevěný uhlí, který se používá, který používají baráky. na to se podíváme. A pak ještě to používají, používají to, používá to pekárna, a v průběhu dále pak máme že důl na železo, máme zde kováře, máme zde z, zednáře a máme zde mm, tohle tu budovu, která nám umožní odstranit kámen. No, tady naši poradci hele, zrovna úroda vyskočilo jídlo, takže to všechno nám přibylo, plus, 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 a oni to začnou nosit, se, oni to začnou nosit. A začnou to nosit do několika budov a to do sípky, je menší sípka, to je větší sípka, krásně jak se odklopí ta střecha, aby jsme viděli, co je vevnitř a začnou to nosit také do našeho hradu. No, tady nám vyskočil vykřičník, který nám značí, že jeden z našich poradců, nebo více, více do našich poradců má co říci k tomu, co se děje v naší vesnici, v našem městě. A tenhle, takže co pak? někteří sere vesničaní jsou, nejsou spokojeni. Někteří nemají přístup do kostela a knihovny, nebo knihovny, to by mě zajímalo, kteří to jsou. Máme zde kostel. To jsou takový ty, takový ty budovy, které e, zajišťují už služby pro ty, pro ty vaše vesničany. Když si tady klikneme na nějaký barák, protože máme tři typy baráků. Když si podíváme na naši záložku. Město tady stavíme takový ty městské budovy. A Ať už je to silnice most, ať už jsou to baráky studna. E, nebo kostel, knihovna, náměstíčko, hospoda, nemocnice. Um, teď si nespomenu, jak se to jmenuje. Um, nevím, vím, ale nemůžu si vzpomínat to české slovo. A molo, molo. A um, zde máme sochu. Tak, uh, máme zde kostel, máme zde tři druhy baráků. Máme zde takovýhle jednoduchý baráček, takovouhle větší chatku a takovouhle, pořád, takovouhle pořádný barák, takovou vilu víceméně. A máme zde tyhle ty baráky, které nabízejí jakýsi služby, což je kostel, knihovna, což je náměstí, což je hospoda a je to i nemocnice. Tak když se podíváme na kostel, tak ta růžová barva značí dosah toho kostelu. Jo. My, já ty baráky mám tak nějak postavený tady v tom našem centru, tohle je starý město, řekněme, protože tady máme náměstíčko, máme tady hospodu, knihovnu, kostel a tak dále, všechno tady je trh. A všechny ty baráky jsou pokrytý tím, tím kostelem, takže všichni, kdo jsou v, v rámci té růžové barvy chodí do kostela se pomodlit. Můžeme vybírat i desátky mimochodem, to jsem ještě neskoušel. No, ale vidíte, zde jsem postavil novou, ten, nový tenhle baráček, který jaksi nemá přístup ke kostelu a nemá přístup k dalším věcem. Když se podíváme, když se podíváme sem, tak o, oni chtějí sousedy. Tohle jsou, tohle jsou věci, které oni požadují po vás. Přesně jako v ano. Oni požadují e, jídlo, oni požadují koření, oni požadují hedvábí, oni požadují další a další věci. A lepší a lepší a furt a lepší. A tím, čím víc těch lepších věcí jim dáváte, tím oni upgradují. Nebo tím víc oni upgradují. To znamená, když jim dodáte koření, boom, baráček je lepší. Když jim dodáte hedvábí, boom, baráček je ještě lepší. A jsou tam i tam vyšší třída těch lidí. znajdou z nějakých sociálů, <laughs> se vám tam nastěhuje střední vrstva. To samé platí tady. Jo? Vaši vesničané vyžadují, nechtějí žít sami, tak chtějí sousedy. Nemají přístup ke studní což je zvláštní, protože jsem tady stavil studnu. A to je moc daleko. A vidíte, tak ta studna má poměrně malý dosah. To znamená, že my vezmeme tady town, vezmeme tohle, což je studna, a postavíme zde studnu. Akorát nevím, kam ji prdnu, protože tady nějak není moc úplně. Neplánoval jsem neplánoval se studnum. Hele, dáme ji semhle, protože tady je tak nějak jako místečko. Tak ji prdneme sem. Jo, a teď se vám to začíná stavět. A abychom se podívali na to, jak to vypadá, že se to staví, tak je to zde. E, máme zde Tři stavaře, ty jsou rekrutovaní z vašich v podstatě vnose se dloubajících vesničanů, kteří nemají co dělat. Pokud nemáte žádný idol vesničan, tedy vesničanů, kteří nemají co dělat, tak se vám nic nepostaví a musíte něco zavřít. Jo? Protože v každý tým baráku někdo pracuje, kromě obydných domů. Že? V nemocnici, na trhu, v knihovně, v dolech, tady v těch dřevorobických chatách, v mlýnu a tak dále. Všude někdo pracuje. Takže abyste umožnili. Tu stavbu té budovy potřebujete lidi, kteří se flákají. A abyste měli flákače, musíte teda něco zavřít. A nebo být dostatek lidí, kteří prostě nic nedělají. Takže my tady máme v podstatě nezaměstnaný. No a my nám staví. A už jsou tam 303, víc tam jít nemůže. A čeká se na e, vlastně doručení tělen z těch materiálů. A to je další věc, to je další zajímavý prvek v téhle hře. Docela takový, e, to přidává trošku hloubku té hře, protože ještě než se k tomu dostanu, na rozdíl od třeba her jako Ano, zde nemáte žádný upgrade, to znamená, já mám tenhle postavený baráček, jo. oni jsou strašně happy, že jsou, že jsou blízko náměstí, oni jsou happy, že mají, mají dřevěný uhlí, oni jsou happy, že mají sousedy, že mají přístup k cestě, že mají přístup ke studni, že mají přístup k pláži, jo, to jim přidává všechno happiness, plus 8 happiness, a že žijou blízko kostela zde plus 4 happiness, takže dohromady 71 happiness. Jak to, že jenom 71? Protože jsou zdanění a to nemají rádi, takže minus 36 happiness za to, že jsou zdanění, ale i tak jsou poměrně šťastní a žije jich tam pět V tomhle malém baráčku už je 5 lidí, v tomhle větším baráčku žije 12 lidí a v tomhle úplně největším baráčku žije 25 lidí jo? a ty jsou šťastní, protože mají uh, přístup k hospodě, a mají přístup ke knihovně a tak dále, a tak dále. Já se potřebuji podívat. Jo, vidíte to? Mně začíná docházet teďka trošku jídlo, protože jsem hodně postavil, já jsem tady během chvilky postavil jeden, dva, tři baráky a ještě tenhle, ten, ty tři velký, což máte 75 lidí plus tenhle malý, to má nějakých 87 lidí. Během chviličky jsem to postavil. Takže mi to docela... Eee, Zamávalo se zásobama v našich sípkách, ale furt jsme, furt jsme v pohodě. Ono minus 40 za poslední rok. Eee, tady máte jakoby seznam toho, jak to spotřebováváte. Teda, odkud jste vyprodukovali s farem 317, 128 z jablečných. Nula jídla z pekárny. Já mám jednu pekárnu, a tohle je pekárna ale pekárna pracuje. Ona strašně dlouho nepracovala, protože tam byly jenom dva lidi ze tří a jakmile tam není plný stav, tak ona nepeče prostě. Jo. Další poradce nám říká, že někteří nemají přístup, jo, to furt jsme se, jo. já si tady pak někde postavím ještě knihovnu nebo kostel, tady bychom mohli dát kostel. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. No, takže ta, to je to, co jsem říkal, že ta hra jaksi nemá Tohle z toho funguje? Tohle z toho vypadá, že funguje. E, Tahle ta hra nemá takovou hloubku v tom, že se vám to upgradeuje. Jo? Že, že mi tady trošku chybí. Mimochodem každá ta postavička má svoje jméno. E, což taky zbytečný. Nikdy nevidím žádný statistiky. Nikdy nevidím nic. Prostě jo, tady kosmo zemřel, protože už byl starý. Jo, už máme rok 61. 61 let to hraju jsem, pěkně starý. Ale nevidím tady nikdy žádný statistiky ohledně těch lidí, nic blížšího, jo? žádný hlubší vhled nebo náhled do toho života těch mých vesničanů. Přitom ta hra jako vás tím trošku la, vás navnazuje na to, že to tam je, protože si můžete kliknout na každého vesničana. E, můžu se tady, vyčkejte, zastavíme si to. Jo, Sebastian, to jsem si zrovna vybral blbý jméno, vyčkej, nějaký normální jméno, který dokážu a jsem schopen vyslovit. Tak Andy Moore, výborně, je mu 40 let, má rád zvuk deště, jo, a je, je učedníkem tady v té výrobně toho dřevěného uhlí. To je paráda, ale nějakou tabulku, něco, kde si to vědu, kde vidím prostě kolik lidí. Jasně, nemusí to ani s tou hrou nějak souviset, nebo souviset, musí to s tou hrou nějak souviset, ale nemusí to být zásadní pro tu hru, jo stačí mi jenom ten přehled ta statistika toho, že vidím, že máme třeba 10% dětí nebo že tady máme takový a makový lidi a tyhle pracují kde a tamhle a tohle a chybí mi to trošku. Co vidím je, třeba když si kliknu semhle, tak tenhle barák má 25 obyvatel a má čtyři jakoby takový správce nebo taky domovníky nebo jak tomu chcete říkat. A Ti se starají o ten barák. A jak se o něj starají? Starají se o něj tak, že nosí jídlo, což je to Olensto. Máme 25 z 30 možného jídla, který může být uvnitř. A máme 13 dřevěného uhlí z 10. No, to, jsou taky poměrně, to jsou taky ty věci, které ten barák prostě potřebuje. Aby, aby, měl dostatečný happiness. a, a. a, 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 a pojďme se podívat na průmysl, protože, jak jsem říkal, nejzásadnější suroviny, zvlášť ze začátku, je dříví a kámen. Dříví můžete, dříví můžete těžit ručně a to je v podstatě jednoduchý, kliknete na políčko se stromečkama a dáte chop a oni vám to budou sekat. Přijde nějaký jouda, který je nezaměstnaný, tady flákač jo, a začne to prostě sekat a vyseká to tam samozřejmě, jakmile už budete mít pak velký městečko, tohle je ještě malinká, 75 lidí, to nic není, i když ono zase ten ostrov tak velký není, takže stejně, ale nějakou tisícovku tam určitě dáte, si myslím. A nechci se vám to samozřejmě dělat tak jako ručně, to je ten nesmysl, aby, aby, to člověk dělal ručně, že? Uh, tak postavíte dřevorubecký chatky, A je ten forester, tam jsou tři dřevorubci, a ti mají Jakýsi base output, což je základní jakoby výstup, je 16 dřeva za rok. No? Takže vám natěží automaticky 16 dřeva za rok, vy to můžete nějakým způsobem vylepšovat, a to tak, že mají nástroje. Nástroje samozřejmě vyrábíme v, ko v kovárně, ze železa a tak dále. K tomu, tomu si člověk dostane postupem hraní a díky tomu těží o. 50% rychleji. Tady je to, to z nějakého důvodu mám vypnutý, tak to zapneme, protože ty baráky můžete vypínat a zapínat, respektive by říct, hele, tyhle ty tři dělníky tady teďka nepotřebuju, pošleme je dělat něco jiného. Zrovna, když nemáte třeba ty nezaměstnaný a potřebujete tři lidi, tak je můžete poslat dělat něco jiného. Ne přímo, ale nepřímo, že jo? Protože postavíte barák, teď vám to bude říkat, nemáš volný dělníky, nemůže si to postavit, tak vypneš jednu, vypnete jednu dře, dřevodobickou chajdu nebo vypnete kamenlom a oni tam půjdou. Máme rok 62, poměrně rychle to utíká a teď tam budou dost lidí asi chcípat uh, na, na věk, protože těch 60 let, řekněme, je takový vrchol, kdy, kdy lidi pak už umírali a to ještě je docela v pohodě těch 60 let. Tady nám hoří, což je jedna z takových událostí, které se stávají, že vám chytne barák. Proto je dobrý mít uh, blízko zdroj vody, oni se nám teda koupou, tady ty lidičky, a zdroj vody, ať už, ať už teda přírodní zdroj vody, jako, jako tady nějaký to je záliv v podstatě, že, jo? že to vede do moře, A nebo, nebo nějakou tu studnu, do které do můžou jít a naberou tam, naberou tam vodu a budou to uhasit. Já jsem měl teďka nedávno požár, mi hořel mlín a vzhledem k tomu, že ta studna tady nebyla a nejbližší studna byla tady, která to nepokryla, tak mi ten mlín zhořel a měl jsem ještě štěstí, protože oni už tam pak doběhli teda ty lidičky, ale trvalo to, že mi nezohřeli, že, že, i, že pole to přežilo. No, tak průmysl. Dřevo svý jsme tak nějak pokryli, pak zde máme kámen. Kámen je samozřejmě sou, důležitou součástí takových těch pokročilejších budov, nebo pokročilejších, no ono víceméně už všech jediný, co nevyžaduje kámen, jsou cesty, mosty a základní baráčky, ale jakmile už máte studnu, chatu a nějakou takhle tenhle větší bará, který dokonce stojí peníze, kostel a tak dále. To už všechno vyžaduje kámen. Jo, stejně jako samozřejmě hradby a věže a podobné věci, to všechno vyžaduje kámen. Uh, pole, a, pole a sady kámen nevyžadují, ale sípky už ano. Takže kámen, důležitá surovina, surovina, kterou můžete vytěžit uh, z těch šedých kamenů. Tyhle černý jsou nepoužitelný. je nepoužitelný kámen, ten se nedá vytěžit a od toho zde máme rock removal. Předpokládám. Ale na to potřebuju 10, nástrojů, jak vidíte v tom červeném. A já je teďka nemám, protože všechny nástroje, které vyrobím, které se vyrábí tady, tak jsou okamžitě roznesený do našich, do našich průmyslových baráčků, kde se využívají k, k lepší efektivitě práce. No, a ten kámen, my ho máme třeba, řekněme, tady, to je ideální příklad, kde máme teda kámen a na té babce vidíte to zelený, to ten kámen ve středu a vy můžete připojit tu, ten kamenolom ze čtyř směrů. Já ho mám připojen ze dvou, zde, zde. A teoreticky, kdybych tady nepostavil cestu, můžu ještě zde. Tady už nemůžu, protože tady je tenhle ten hnědej kámen, což není kámen, ale je to železo. A tam opět ze čtyř směrů. Bohužel, tady je kámen, tady je kámen, ty můžu teoreticky odstranit časem, ale zde mám teda postavený železný důl. Takže tohle je taková oh, těžba, těžba kamenem. A to je asi tak nějak vše. Zde máme teda penízky, které získáváme pomocí daní, které se nám odebnou, když postavíme Treasure Room. Jak vidíte, to každá z nich nám umožní uložit 3000 zlatáků, což už uloženo máme. A teďka ztrácíme v podstatě peníze, takže dáme Castle, dáme Treasure Room, Erkem si ten baráček otočíme, protože to mám rád takhle symetricky všechno, a stavíme. Když se podíváme, tak pět dělníků už tam staví, máte s těma hlen s fialovými značkama označený a vidíte, kteří vlastně na tom pracují, jo? A te, ta věc, ke kte, který se dostáváme, mimochodem vlivy počasí, bouřka, krupo, e, blesky, hromy, kteří nám, který nám tady někde můžou způsobit požár. Tíhle třeba já nevím, co znamená ta značka. Jako si se bojí? Asi se bojí, že bouřka. Nebo umírá, nevím. Co nám... Jo, furt, furt nám hlásí, že nejsou... Jo, možná... Ale oni možná jsou záplavy. To je totiž další věc, která se tady může stát. A, ah, klesá voda. Mně se vždycky zaplavilo, jo, tady se vám zaplaví políčko. Jo, to jsou vaše pole, tam pěstujete obilí. Byla bouřka, docela slušná, zaplavilo to některé pole, takže ta úroda tam je absolutně zničená. Tyhle počasí taky hrají svou roli. Může vám, to sežrat, může vám to sežrat, může vám to sežrat krysy. A pokud nemáte všechno před zimou uskladněné, tak vám to samozřejmě se skazí. A pam, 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 co jsem to chtěl? Jo. A důležitá věc, jak vidíte, tohle z toho ještě potřebuje 10 dřeva a 24 šutru. E, kde samozřejmě máme 10 dřeva a 24 šutru? No, 10 dřeva máme tam, kde to těžíme, ale někam se to musí ukládat. No, tak logicky se to uklává, ukládá ze začátku do vašeho, do vašeho hradu, ale vzhledem k tomu, že můžete postavit tyhle z ty sklady, kam se odnášejí všechny e, průmyslové suroviny, tak se to ukládá zde. Jídlo se samozřejmě ukládá v sípce. No a oni, kdy tam přišla zima, oni, nebo přichází zima, oni, když to staví, tak, jak vidíte, protože tady už to vybrali, musí jít až sem do těch skladů, anebo přímo do, tý, do, do toho kamenolomu, tady zrovna konkrétně jde do kamenolomu, a nesou ty šutry a nesou to sem. Takže uh, zde pak, zde pak hraje docela i roli, pokud chcete mít všechno tak nějak rychle a líp, a efektivně, tak zde hraje, hraje roli uh, nějaký ideální rozvržení toho vašeho města. To znamená, jasně, průmyslová oblast je dobrý, průmyslovou oblast je, oblast je dobrý mít někde bokem, protože třeba z, z těch výroben, uh, toho dřevinného uhlí, to lidi nemají rádi. Tady zrovna my jsme dál od toho, ale když se podíváme tady, tak myslím, že tady si na to stěžují, uh, že nemají rádi hluk z kamenolomu. Ten je tady jo, hnedka vedle. Tady si už na to nestěžují, protože je to v opolíčko, tak myslím, že v opolíčko by to mělo stačit. Ale když jsem měl, já jsem zde, jsem měl tu výrobnu na to dřevěný uhlí z počátku a těhle si stěžovali na smrad z toho. Čím, vším klesá happiness samozřejmě. Mimochodem happiness si můžete tak nějak jako skouknout zde. Zelený jsou v pohodě samozřejmě, žlutý jsou na tom hůře. Co se jim nelíbí, že nemají přístup k silnici. To je další věc. Silnice je taková, tady jsem zjistil po chvilce raní trošku ošemetná záležitost, vzhledem k tomu, že vy je stavíte a musíte je stavit kvůli tomu, aby ty baráky měly přístup k silnici, ale není to potřeba dělat tak, jako je v Ano, kdy ten barák vyloženě musí být u silnice. Jo? To znamená, v Ano byste to museli postavit takhle u silnice. Já to můžu postavit i takhle dál od silnice. A furt to tam bude fungovat, furt to bude ono, furt to bude bez problémů, furt tam lidi se nastěhují, budou rádi a tohle. toho. Akorát, jak si všimnete, tak oni prostě nejsou moc happy z toho, že, že nejsou u silnice. Přitom jako fungují jinak normálně. Je takový, takový zvláštní. Um, tyhle nejsou vůbec happy, protože nemají sousedy a nemají přístup ke kostelu. Já jim asi možná postavím nějaký sousedy, ale jak vidíte, tak mi strašně klesá jídlo. Byli jsme na nějakých pětistech. Teď teda jsme měli úrodu, tak se to zase zaplní, ale byli jsme na nějakých pětistech a my máme 124 mínus jídla. Máme velkou spotřebu jídla, to znamená, že nám za chvůjku, to ještě je ještě tak jeden rok a nám jídlo prostě totálně dojde. Já potřebuju se zdají zbavit tělen z těch stromů, abych zde mohl vystavět naše farmy. Jo? Protože já jsem zde postavil mlín a m, e, vy ty farmičky můžete stavit kdekoliv. Skoro kdekoliv. Protože políčka, což teďka nebude vidět, vzhledem k tomu, že je zima, je to totálně přesvětlený, což bych docela rád, aby se to změnilo, protože e, tohle je fakt hnusný, že to nelíbí. Tak každý ty políčko má nějakou úrodnost. Máme klasický, jakoby takový lehce zelený, a už se nám to konečně vybaruje. Máme tohle si jakoby normálně zelený políčka, to je úrodná půda. Máme tyhle ty, zty, řekněme, dožlutá políčka a to je pustina. Jo? tam nic, tam nemůžete postavit, tam nemůžete postavit políčko. Jo, není to dostatečně úrodný, ale tady už jo. Ne, jo, ne, jo, ne, jo. No. A pak zde máme sítě zelený políčka a to je velmi úrodný. A co to znamená? To znamená, že když se podíváme zde, tak máme základní výstup 6 a vzhledem k tomu, že to je velmi úrodný, tak plus 4. Kdyby to bylo jenom normálně úrodný, tak nám to dá plus 2. Ja? A čím díl ty lidi tam pracují, tak to už jsou master workers, to už jsou mistři v tom pěstování a v tom sklízení a v tom farmaření, tak dostávají další output plus 2. A vzhledem to k tomu, že tady je ten lemlín, který je 3x3 políčka, tak když kolem postavíme jako v Age of Empires 2 uh, farmy, tak Dostáváme ještě plus 3. Proto jsem to tady chtěl vykácet a proto tady teďka postavíme další políčka. Tak, mimochodem, tenhle ten dřevař, nejenom že kácí. Mmm. Production halted can't store anymore wood near stockpile. A ah, máme plný sklady na dřevo. Nejenom, že tenhle ten dřevař, dřevorobec nám to jenom kácí, ale on to taky vysazuje znova. Takže dřevo je, řekněme, taková surovina, která se neustále obnovuje. No, sklady jsou plný, sklady jsou plný, sklady nám překypují materiálem a surovinami. A to je další věc, která mě trošku tady trápí a to, že já teda samozřejmě v tom, že hraju jenom jakože sandbox a nebojuju tady. Na to se podíváme v nějakém dalším videu tak těch surovin za tolik nespotřebuju, protože věřím, že pokud bych musel stavit armádu a zbrn, zbraně a zbroje a tak dále a ještě navíc stavět, stavět zde hradby a balisty a tak, tak, tak dále, tak bych měl větší spotřebu surovin, ale i tak si myslím, že... Jasně, nemáme to kam dát, takže postavím sklad. I tak si myslím, že těch surovin je tak nějak jako hodně. A byl by dobrý s tím něco dělat, s těma surovinama. Nejenom je těžit a skladovat a spotřebovávat, ale taky s nimi nějak obchodovat, jako přesně v ANO. A v ANO je to udělané tak, že tohle to není jediný ostrov na té mapě. Tady bohužel je. Jo, tady nic jiného není. Což je trošku škoda. Docela bych ocenil, No, to bude no. furt hlásit teďka. Docela bych ocenil, aby zde uh, byly třeba, byla nějaká další umělá inteligence, která by, uh, která by hrála uh, nezávisle, že no, by hrála s náma a my bychom mohli s nima tak nějak jako obchodovat. My bychom mohli k ním zavíst kámen, my bychom k ním mohli zavíst dřevo a to by bylo docela, si myslím, zajímavý. Nebo vůbec ne od věci. Tak, my tady postavíme... No já přemýšlím, jestli postavím tady ten sklad, protože, jak si můžete všimnout, zde je velice neúrodná půda. A vzhledem k tomu, že moje farmářská oblast je zde, tak já už tady se nemám moc kam rozšířovat. Protože třeba, když se podíváme na ten sad, tak to je dvakrát dva políčko. A tady mám třeba jedno úrodný, jedno úrodný, jedno úrodný a jedno neúrodný. A už to tam nemůžu postavit. Už to tam nemůžu postavit. Můžu to postavit jenom na těch čtyřech všech úrodných, což je zde. A já si předpokládám, že sklady postavíme někde trošku jinde, aby, aby, aby jsme měli, uh, abychom měli tu úrodnou půdu, což je tady. Tohle to zruším a přesunu to někam jinam. Tady ty prales tady, tady vykácíme trošku posunem, tady to zalesníme, nebo zalesníme, tam to vykácíme, pak to zalesníme, pak to zase vykácíme. To je jedno. No a tady postavíme ještě, tady to rozšíříme, protože tady těch neúrodných políček je velice málo, takže tady postavíme nějaký mlín a nazdar. Krása. No, co nám říká poradce? Poradce nám říká furt to samý, že nemají kostel, nemají knihovnu. Výborně v pohodě, nevadí. Já myslím, že tohle z toho by mohlo na úvod a na takový jakoby lehký představení Kingdoms and Castles stačit. Je to hra za 10 euro. Za 10 euro toho nabízí poměrně hodně. A no, já, já jsem trošku možná nespravedlivý v hře, protože, jak, jak jsem teďka řekl, je to za 10 euro. A já po ní požaduju, aby uměla to samé, co umí třeba ano, který nový, teďka samozřejmě, i když tou grafikou se to jasně nedá srovnat, budíš, ale tak to je e, nějaký stylistický záměr, že jo, pokud by chtěli dělat jinou grafiku, tak budou dělat jinou grafiku, ale to je jasně, je to malý studio, ale, ale to je jedno, ale požadu po té hře mechaniky, který má hra jednou, dvakrát tak dražší. Um, já jsem prvé myslel, že to je hra v Early Access, jsem se musel ještě přesvědčit, jestli náhodou není, není, je to vydaná hra. Nevím, jestli budou vydávat další nějaký peče, co se obsahu týče, jestli to budou vylepšovat, jestli budou přidávat nové mechaniky a tak dále. Těžko říct, neříkám, že jo, neříkám, že ne. Předpokládám, že asi spíš ne. Možná uvidíme, záleží, jak to bude úspěšný. Na, na Steamu to má přes tisíce recenzí, což je docela dost na takovou hru. Protože je to za 10 euro celkem zajímavý kousek pro milovníky budovatelských strategií a hlavně je tam i ten bojový prvek, není to tohle to je jenom to stavení, protože kdyby to bylo jenom tohleto stavení, tak je to málo, trošku si myslím. Ale ten, ten bojový prvek, kdy můžete si i tam zaválčit, respektive čelit nájezdníkům, drakům, tak to už to už je docela zajímavý. Takže my se třeba v nějakém dalším uh, videu podíváme i na ty mapy nebo na ty hry, kde se bojuje, abyste viděli i tuhle část Kingdoms and Castles. Prozatím to však bude všechno. Já doufám, že máte tak nějakou představu, jak se to hraje, co to je a Jestli by vás to teda zajímalo nebo nezajímalo, pokud jo, v popisu videa bude odkaz přímo na stránku na Steamu. A já za mě můžu, já můžu v podstatě i doporučit tuhle hru. Mě se to líbí, se to líbí, mě to baví. Mě to baví a uvidíme. Uvidíme, co se té bojové stránky týče. Já vám tak ale moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom Castles A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.